Čus, je Šubrýka a dneska tady další videjko smaky. Čus. Dneska tady máme hru, která se jmenuje River Tales, což je hra, která je pro dva hráče, kdy jeden z nás bude hrát za kočku a druhý bude hrát za rybu a budeme si muset pomáhat. Já nevím, jak jsem to viděl, jak jsem se prostě podíval na tu hru a jsem říkal, hele, to je úplně ideální pro nás, protože hrozně mi to připomínalo třeba například It Takes Two, nebo jak jsme třeba utíkali z vězení a něco podobného, až na to, že opravdu tady fakt jeden hraje za rybu a celou dobu je jenom ve vodě a druhý je na souši jako ta kočka, což je prostě vtipný. Zároveň pokud byste chtěli třeba i z tohohle nějakou minisérii, tak určitě můžete hodit like, protože já bych celkem docela jako rád z toho třeba něco většího udělal. Schválně, počkej, level selection. My vlastně nemůžeme ještě se pat na nic jiného, protože jsme na začátku. Dobře, pardon. My se jdeme do toho rovnou nic na tě vrnou, dáme normálně klasickou novou hru. A je tady daleko víc modů, než byste čekali. Máte tady klasický mod, koukám, že si fakt budeme muset pomáhat, že když bude jeden na souši, tak ten druhý ho bude muset schodit do Tak logicky bych asi řekla, když ryba si na suši zrovna si jako nemůže bejt. No, ale kočka ve vodě bejt může, a no, to je jedno. Nicméně potom je true challenge, to asi taky ne, a to nic jiného tam nemáme. A potom take it easy, no, tak na to kašlu, no. Dáme si klasický mod, máme samozřejmě Xboxový ovladač, na který je to dělaný, a koukni se, jak se to ovládá. Koukni, hele, budeme normálně se ovládat tím. Počkej, na jump. Na to člověk přijde během akra, hry. Jasně, skáčeš. Ty to vyzkoušíš. Skáčeš a se sbíráš. No, dobrý, to mě je jedno, já to potřebuji vyzkoušet v té hře. OK, a... Jo, počkej, my si to vydáváme. Ano, tohoto chceme sebrat. No a jdem za to vrnout. Hra se nám asi nejspíš už asi načetla, máme tady nějakou menší kacenku. Já bych řekla, že tam bude i nějaký ten příběh, teda kam se my máme jakoby v podstatě dostat. Ne, že ne, ta žába se mi v celku i líbila. A má to strašně hezkou grafiku, je to takový hodně kreslený, což je originální na dnešní dobu. Jo, jo, to je pravda. Ale poslední dobou mi přijde, že hodně často vychází takovýhle hry, které jsou kreslení, jako naposledy, jak si hrál tu nějakou lišku, nebo co to bylo, to bylo taky kreslení, že jo? No, jakoby víceméně ano, takový divný art style to mělo. Ale mě spíš zajímá, jak se sakra my dva dáme dohromady, když většinou spíš kočky po těch rybách útočej. Myslím si, že Venda, pokud budeš kočka, tak budeš chtít, nebo takhle, chytíš zlatou rybku. A já ti splním tři přání. To je možný. Ale koukej, to kočka je za ze čtyř. Jo, ze čtyř koťat. Možná se zatoulá. Možná jo, jsme v zimě. Jo, a teď koupá si zeptat, za koho bys radši chtěla hrát v dnešním díle? Za kočku nebo za rybu? Já zkusím rybu, myslím si, že to bude asi těžší, takže to radši vyzkouším teď a pak když tak vyzkoušíme naopak čiču. Jo, jo, já si právě jsem si taky myslel, že právě bychom si mohli v dalším dílu, kdybychom ho teda dělali, tak bychom si to mohli vyměnit, protože já si myslím, že to hraní za tu danou postavu bude úplně totálně jinačí než za to druhý. Co to je? Já mám takový dojem, že tohoto je vlk. Nebo liška nějaká velká, nevím. Jak se usměl, že ahoj, čiča. Má to divný uši. Jo, ale já mám takový blbý dojem. To bude liška. Vážně, prostě si chce hrát klasická čiča. Počkej, mě by zajímalo, co u té kočky znamená takhle ty dva... Jo. U toho nosu, jak to má takhle dva ty Hele, vůbec bílí něco, nevím. Protože ona má zuby krásně celý a co je... Nejsou to rampouchy, když je v té zimě? Možná jo! Jako rampouchy prostě, že jo... ne, on jde po těch ostatních! Oh fuck. A my je budeme muset zachránit. No je to možný, já nevím. A budeme takhle zachraňovat i rybičky? To asi ne. Chudáci rybky. Ale jo, aspoň teda víme teda kam teda zmizela kočka, no, od těch koťat. Tady už teda koukám, jak tady krásně... padáme. Já tam chrním, že jo. A zalehneš mě. Taková tlustá kočka. A tady, počkej, vlastně my, nám se tam to dá vlastně dneska random. My si nemůžeme dneska vlastně rozhodovat o tom, za koho budeme hrát. Vážně jí takhle chtěla vlastně pomoct. Jo. Tím, že jí kousla do ocasu. Jo. Ale je teda spíš hrozně vtipný, jak má nějaký to stéblo, ale tady to spíš jak kdyby řasa. Jako... No, nevím, je to prostě vtipný, jak to je teda jako reálně udělaný. A samozřejmě Číča si chce hrát, ale... Řekla bych, že to bude taky kotě. No jasně. OK, pozor, máme tady teda nějaký menší tutoriál, teda nejspíš za tu rybu. Maki asi budeš... Jo. Maki hraje za rybu dneska, já jsem dneska Číča. Takže ty máš tutoriál.
Lidi, pokud jste právě přišli o uši, tak se omlouvám, protože Makina opět hrozně teď se spála. Hele, čum, počkej, tady ba- čum na ten výraz. To jak děláš? Jakože... Ypsilonem. Ježiš. OK, pozor, máme tady teda nějaký menší tutoriál, teda nejspíš za tu rybu. Maki, asi budeš... Jo. Maki hraje za rybu dneska, já jsem dneska Číča. Takže ty máš tutoriál. Lidi, pokud jste právě přišli o uši, tak se omlouvám, protože Makina opět hrozně teď se spála. Hele, čum, počkej, tady ba- čum na ten výraz. To jak děláš? Jakože... Ypsilonem. Ježiš. No dobře, a co teda s tou Číčou? Ty asi podle mě musíš na ní skočit a chytit jí a jako vytáhnout jí, ne? Maki, ty furt na ní skáčeš. Já vím, já zkouším všechny tlačítka, ale víc vím, nevím. Že grab je X-ken. No to dělám, ale to není. Tak to... drž. To dělá ten obličej, to se usměje, to je všechno. Tak já nevím, tak musíš na to nějak jako přijít, musíš mi pomoct, že jo? Nejdřív... Počkej, a co jdeš jako? Ty půjdeš jako rovnou dál, jo? Ne, jo, počkej, ty máš vlastně tutoriál, jo? Tak běž, to máš tak, že máš asi projít takhle tutoriál. OK, to je docela Ježma, co to byly nějaký řasy? Asi jo. OK, tak pojď dál. Předpokládám, že potom já budu mít svůj vlastní tutoriál, ha, že jo? Ha, jump dvojka. Jo, když to podržíš, ne, když to podržíš. Tak vyskočíš vejš. OK, a L-ko. Jo, ne, právě to X-ko, to je to X-ko. A když se dotkneš té věci, tady, už to vidím. Tak a zatáhni. To, jasný, já ji neviděla, sorry. Ale zatím teda, je to hrozně teda zajímavý a vtipný, jako líbí se mi to. A... Asi jsem to zvládla. Jo, úplně jednoduchý tutoriál, že jo. Je dobrý, že dělám jenom dvě věci, skáču a koušu. Jako, jo. Počkej, a to je nějaký týpek? To je nějaký nepřítel, podle mě. Jo. To je král a má ty, jako asi ochránku nebo něco takového. Ale chudák ta malá rybička. A... Uh-oh. Nebo to je místní šikanátor? I to je možný. Mě vlastně víc zůstává spíš ta ryba, že má právě tu řasu furt. Mně přijde, že jako ta moje ryba je za prvý asi kluk a má to jako tak jako na párku totálně. Jo, jde to vidět. Já si srandu ze z toho samotného krále a ten vůbec totálně nechápe, že jo? To se fakt... On mu to vzal! Ne. Já to asi budu potřebovat získat zpátky. No jasně, prostě chceš to. Logicky. Takže... Nebo půjde jako kočka a půjde mi pomoct? Hele, nevím, nebo ještě mi napadá, že by tam možnost byla, že bychom mohli jako mlátit. Jdeď sem já se jmenuji Furple. Počkej, jak já se jmenuji? Ježišmarja, teď nevím. Oh. Já se to nespomínám, ale vím, že to tam bude řečený. Hele, teda, chození teda úplně totálně jako předpokládám jinačí, než teda si ty měla v té vodě. Ale jako... Mně se plavalo velice dobře. Jo, mně se i chodí dobře a já, počkej, můžu teda samozřejmě skákat a já budu i skákat na nějaký různý. Jo, tak tohle to bude zajímavý. Prosím tě. Dej taky to Y a koukni na nás. Jo, ukáž. Hele, to nic nedělá. Já se nemůžu hyhňat. Při? Proč to spíš vypadá, že se chci něco dělat jako, no. Dobrý, tak běž dál. Jdeme radši dál. Dobře, a já, jo, jsem tudy. Okej. Okay. Hej, ale to je totálně jako něco jinýho, prostě nejdřív jsi ve vodě a teďko tady máš prostě kočku na souši, prostě je to šílený, že vůbec někoho napadlo něco takového udělat. Dobré, pojďme tady to zničit, asi nejspíš tady potom někdy potkáme nějaký bobry, když tady furt neustále máme nějaký bobry. Cedulky s bobrama, takže uvidíme no. A předpokládám, že teďko se dáme nějak dohromady, protože Číča mu přijde na pomoc, ale teda nevím, jak mu přijde na pomoc, když bude ve vodě, no. Podle mě po něm takhle chňapne do té vody nebo něco takového. Možná jo, jak si právě bude chtít hrát. Nebo mu sebere tu korunu. To bylo... tak ne. Jo, on se jí lekne! Aha. Dobře. Ale já nemám stéblo! Ne, řasu. Řasu, ježiši.
To je takový ten Milášek, no. Můj, nebo jak Veberka a Ořech, nebo ten Žalud. No, no jasně, ale úplně hrozně dostává, jak právě ho to napadlo. Ha! A co za kramáš to... z těch, co je v tom nose? Já nevím. Jsou další dva zuby nebo co? Ale to jsou chlupy, já nevím. Let the adventure begin, Piranha Forest, dobře, takže to je ta lokace. Takže teďko jsme se teda dali dohromady. A počkej, co tam bylo napsaný, jo? Počkej, like most cats, Furple isn't a fan of water. Jasně. Takže počkej, já to chci jen vidět, co se stane, když skočím do vody. Jasně. Umřela kočka. Ještě jednou radši, no. Jo, jasně, ty mě jako vyhodíš. Já musím mít jako pod tebou, aby se taky na mě skákal. Ještě jednou. No, šup. Ono to je jako... já musím reagovat taky. Jo, jasný. A zkus ty ještě vyskočit nahoru. Tak, a... Ježiši, dobrý, musíme reagovat oba dva. Jo, je to takový chaos teda trošičku, hele, co to tady, ten králíček, patem! Sežero, patem! Jedu! On mi utíká. Já s tím nemůžu udělat vůbec nic. Škoda, tak jdem dál. Nevadí, já musím skočit tudy, ježma, a to je hustý, jak fakt jeden je ve vodě, druhý je na souši. Počkej, checkpoint trees blossom when you reach them. Jo, to jsou checkpointy, pozor, jo. A teď tudy, prosím tě, se tohoto, co jsem získal, co to bylo napsáno? Ještě jednou. Já jsem něco snědla. Tam bylo něco napsáno, počkej, Beaver's Love Reddishes, they'll do anything in exchange for one. Jo, takhle, my máme získávat řetkvičky a za ty řetkvičky máme dávat těm bobrům. A že prej bobři udělají za řetkvičku úplně totálně cokoliv, což trošku nevím, jako co teda bude, k čemu nám budou ty řetkve, nebo jak, Háč, to se uvidí, že jo. Počkej, tak já půjdu tady. Žeba, to je cool, jak každý skáče a chodí úplně kudy jinudy. Teda je to trošku chaotický, ale jako dobrý, no. Jako jo, ale když se člověk soustředí, ale počkej, tady máš ještě jednu řetkvičku, pojď si pro ní. Když se člověk soustředí jenom na tu jednu věc, na toho daného, tak jako je to podle mě úplně v pohodě. Ještě jedna řetkvička. Jsem vypadě! Ježišmarja! Ale máme checkpoint, to je dobrý. No tak sorry, ještě jedna řetkvička je tady. No já to vím, já se tam chci vrátit, ne? Já jsem to chtěla obejít, jenže jsem nevěděla, že tam ty máš souš. Dobře, no, tak pardon. Takže tudy. Jestli tady mám něco... A já tady mám nějaký ryby. Oh, rybičky! Je můžeš normálně tady úplně to tady odehnat, tak já můžu sem. A... Jak to dělá ty zvuky, ty rybičky, to je fakt divný. Tudy. A tady máme checkpoint. Přeskočím ještě. Maky. Ještě. Ne, blbě jsem vyskočil. To nevadí. Ale checkpoint, máme přímo před tím checkpoint, takže je to dobrý. Aha, skočil jsem blbě. Tak jo, můžem dál. Plavu. A tady mě budeš muset pomoct. No. Ježíš. Jseš těžká jako prase. Pardon, no. Teďka budu vám muset pomoct tobě. Počkej. Jak to mám dělat? To je top! Ježíš, to je taková kravina, ale... Pustí na to? Je to fakt strašně jako zajímavě vytvořený. Jo, hele! Tam ještě řekla no. Dole. Jo a jo. Okej. Okay. Ale... Ty jsi to málem hodila na mě? Halo? Promiň. Rozhodně jsem to nechtěl. Jasně. Tak jo, prosím tě, já si vyskočím tady na pařez, ten mě taky, prosím tě, vytáhni nahoru. Dobře, tak ona to je docela velká kláda. Oh! Maky? Dobrý. Odhodil jsem řetkvičky. Jo, já už tam nevyskočím. Pojď, tak, tudy. Jsem tady, teď ti to, můžu otevřít, nejsou tam žádný? Ne, tady ne. Tak, pojď. Ale jsou pak už na druhé straně. Dobře. Nebo pojdu, je škoda, že nemůžu koukat tady jako vždycky dolů, no, nevadí. Tady budu teďka muset počkat, no, já ti nepomůžu. Ne, dobrý, chcípnu. Bohužel to musíme teda udělat celý od začátku, tady odsud, jo, no. To nevadím. Ale koukám všechny řetkvičky a skupině nemusíme sbírat, protože to by byl teda fakt jako porod teda, no. Ještě všechno sbírat najednou. Ježišmarja, tak, teďka tobě. Jasně. Dávej si hlavně pozor, počkej, já nejdřív, nebo já nevím. Nemám ti dřív pomoct? Ne. Dobrý, tudy. A tudy. Tam máš řadka, jo. Mám. Dobrý. Tak, ty už můžeš taky pokračovat tamhle, jasně, já si skočím dolů. Radši. Checkpoint. Nemůžu, protože tam ještě nejseš, bože. Teď až. Teď nevím kudy, ale.
Tady, tak se berem to jo, tady. Tudy. Tady je to takový jako, já teda tudy asi nepřeskočím, já musím tudy. Takže si tam. Ale zkuste přeskočit. No. Dobrý. Taky trošku zvláštní teda. Ale já musím jít doprava. Počkej, co je tam napsáno, že Rainbow Birds love to play hide and seek, they're good at... Počkej, je, yeah, sorry, já čtu, tak já nevím, co tam blbneš. Já to vidím, ne. Ne, čtu něco. Možná tady máme bonusovou nějakou lokaci, hele, tam je nějaký rainbow pták právě. Dobrý, tak pojď sem. Okej. Okay. To je, mám, jsem tam nepřeskočil, jo, prosím tě, jo. Co je to? Aha, okej, okay, tak to jsem třeba nečekal. A co tenhle ten rainbow... My jsme ho našli. Jim Jim. Takže to je jako podstatě takový collectible, jakože, jo. Že to můžeme jako sbírat, ale nemusíme, ale je to bonus. Checkpoint, ano, tudy, ano. A pomalu, hop. A hop. Tyk, no, to byl docela dlouhý skok. A tamhle. Tak, super. Sem tam ta kamera je taková... Já ti nepomůžu. No. Já ti nepomůžu. Jsem říct, že jsem tam ta kamera je taková jako chaotická, že nevíš, jak tam vlastně skočit, jo? Si vem, že teďko zrovna to byl ten příklad, že já jsem tam chtěl skočit, myslel jsem si, že na to skáču, ale nebyl jsem tam. Mm-hmm. Jo? To je právě asi ta daň toho, že jak to je právě pro ty dva, no. Ale tak musíš já počkat, až tam dojdu, abys věděl. Pokládám, že tudy? No, tak dobrý. Je to taková ta 2Dčková prostě verze, no. No, jasně, ale jako hrozně se mi to líbí, je to úplně něco zase jiného. Jo, to určitě je to roztomilý. Počkej tudy, pomalu, tak. Já se hlavně musím dát pozor právě na těch kládách, když už jakoby skáču tam za tebou. Co je tohleto, prosím tě, proč tam mám být, nevím. Další, jasně, checkpoint. Ale všimni si, ten checkpoint se udělá jenom, když jsme v té oblasti oba, což je docela nejednostavně dobrý. Protože kdyby tam byl vždycky ten jeden daný, tak by to bylo pěkně na pěst možná. Checkpoint, dobrý. Říkaj, to hustý jak do té strany. A ty vlastně skáčeš jak losos. Nahoru. Dobré, tudy. Ne, jak to teďko udělat, Maki, protože ty musíš... No, rychle. Dobrý. Jsme tam. Jsi vojko, tak teďka už to bylo... Docela poprsa. Otevřu ti tejkra... Máš ještě tam vyšoupnu? Sorry, to vůbec nebylo v úmyslu. Ne, ne. Ok, já musím tudy, tudy. A checkpoint? Počkej, piranhas like to terrorize fish. Ty tam máš piraně? Tady. Jo, počkejte, že to jsou piraně. A oni se teda bojí právě koček, takže já je právě můžu jakoby... nějak dát... Jo. Nazdar! Běžte pryč! Šup, je tam Číča, to jsem já. Pomalu, pomáhám ti. Maki, ty musíš furt neustále něco dělat, jako já nemůžu furt ti pomáhat, jo? Vaše oba dva! Bože můj, dobře, tak jdem na to znova. Počkej, já jsem chtěl skočit sem totiž, aby jsem ti to tady takhle otevřel. Dobře. Oni ti kousli. Mě zapíchli, ale tohle dobrý. Bude ještě docela krušné. Hop, jo, dobrý. Šup, hej, kašli na ty řadkové a jdem. Dobře, tohle to bude fakt jako hodně těžký, bych řekl. Musíme to ale nějak zvládnout, dobře, jo? Dobře, tak kašleme na řadkové. Momentálně ano. Pojď. Ježiš. Kurňa, rychle. Je. Yeah. Jsi moc sas. Já koukám spíš na tebe, než na mě, já nevím proč, jo. Dobrý, jsem tady. Tak, pojď. Některý jsme tam nechali, ale to vůbec nevadí. Já si myslím, že to nevadí vůbec, protože přece jenom... Jo, oni jsou tady zase znova. Běžte pryč. Číča je tady. Maky, vážně se, že se nahoře. Padej. To nestih. Já tě fláknu a ty musíš dát na stranu už totiž, víš? Já už jsem si to právě toho všimnul právě i u té kočky, že jakmile no, ty mě vyhodíš. No musíš na stranu, jo. Právě. Pojdem teda zase znova a... Maki, hlavně tě nesežerou. Já nemůžu, nejsem tak rychle jako ty. Ty máš celkem jednodušší, hele. Šup tady, hop. Jo, dobrý. Nahoru. Tahej. Dobře, a pojď tam nahoru. Nahoru, pojď. Otvírám. Jedu, dobrý. Tam. Dobrý. Co, když tam byla nějaká special? Jaký ten pták? No. Já nevím, no tak bohužel, no, nemáme ptáka, no. Tak, pojď vytáhni mě nahoru. Tak. Ty bogo, já mám ale sílu. No to teda, jako nečekal bych, že ty ryby jsou takhle silný. A ještě tam máš taky nějakou další klad. Dej se, teďku můžeš pozbírat nějaký ty
Proč jsem chtěl říct, že řízky? dobrý. Tak, no řízek a řadkev, víš, takže možná něco podobného. Tak, zatáhni. Ježiši, on mi to i veze. Dobře, hop. Ne, tam nedoskočím. Tam tě, tam stejně jinak tě nikam nevyhodím. Ne. Chudák Číča, umřela kvůli paky. Co kecáš, ty jsi skočil. To nebyl můj problém. Pardon, no. Tak, dobrý, pítání nahoru. Jsem tam. To bylo jen tak tak, no, omlouvám se. Tak, teďko tady nahoru. Povotáhni mě. A předpokládám, že to teďko máš zatáhnout. No, honem, honem. Dobrý, ty máš štěstí. To je zajímavý, že tentokrát nás to... Jo, hapčky, ale checkpoint nemáme. Až teď. Jo, a okej. Okay. Tak on se dá možná sám, možná se ani nemusíme dotýkat, jo. No nemusíme, podle mě. Takže tudy... Já se ho nikdy nedotknu. The only place a hungry piranha can get is to inside. Jo, vevnitř, tam se nemůže dostat nikdy piranha. Jo, takový domeček. Jo, pozadě jo. Takže po tamhle, tamhle, checkpointíček. Má těch, tam je. Tak jo, čekám. S těma piraňama, jo, možná já tím pádem, když jsem tady nad tím, takže oni tam proto taky k tomu nejdou, že jo, hele, vidíš? Čitinka, chce papinku. Tak, pomalu. Ježišma, to je divný. To ještě se trefit, ty vogo, do toho kmene. No to jo, je. Dobrý. Hlavně divný zvuky vydávají. Je. Ups. No lidi, já nad tím furt ještě přemýšlím, že bychom možná tady to mohli dneska ukončit. Já nevím totiž jako jak tenhle ten daný level je dlouhej, ale myslím si, že bychom to mohli ukončit. Jako menší ukázka to stačí. Pokud byste chtěli pokračování, hoďte like a uvidíme se ještě někdy příště. Zatím, čus. Čus.